Jackson 2, Esmeralda. A Adam jede na koni. Už to se přidává. Jestli je holečka, holeček kolba. Jde, neutíkej, já si můžu chytit. Zavři tu úvody, se něčemu divíš. Hej, počkej, táto, oni asi to, ale takhle obráceně to ani já neznám. Já vím, že většinou svých příznivců na YouTube zklamu, ale já jsem dneska pasivní. Jako jsem měl velkou štreku, bla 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 bla. Ale pozor, přichází Dancing Queen Martina. Rozli to, baby, jeď!